Dobrý den. Základní umělecká škola v Kuřimi křtila na Vánoce při adventním koncertu CDčko, které je průřezem činnosti žáků její školy v minulém ročním období. Křtu se zúčastnil jako první kmotr i předseda klubu přátel školy, člen zastupitelstva města Kuřimi a náměstek hejtmana Jihomoravského kraje, dr. Poledňa. CDčko, CDčko, křtíme tě jménem šikovných dětí, veselých dětí a dobré vůle blížících se Vánoc. A jenom málo, aby se nepřilepil. Na závěr této akce byla připravena hudební ukázka folkového souboru, uvedeného zástupkyní ředitele školy paní Naděj Chocholáčovou. Na to, co mohou posluchači od nového CDčka očekávat, jsme se zeptali ředitele školy pana Vichty. Během rozhovoru budete moci sledovat díla a dílka žáků školy, vytvořené pod vedením učitelky výtvarného oboru paní Magny. Bylo křtěno CDčko, co na ně mohou posluchači očekávat? Dobrý den, jsem rád, že vám mohu naše CDčko představit. V pondělí teď, to bylo 10. prosince, na našem adventním koncertě jsme křtili CDčko, které opět bylo vyrobeno v našem školním studiu. Asi tak vypadá a dostalo příznačný název Napříč rokem 2006-2007. V tom případě můžete zde očekávat škálu všech možných žánrů v hudebním oboru. Vzadu je vlastně celý ten obsah vypsán. Abych vás seznámil s tím, kdo vše se na tom CDčku podíleli. V prvé řadě to byl náš mistr zvuku, pan Libor Šustr. Výtvarnou tvář tomu dávala samozřejmě magistra Magny, což je učitelka našeho výtvarného oboru na škole. No a byly k tomu jako vzaty koláže Martina Pavloka, to je žák sedmého ročníku výtvarného oboru. Jsme rádi, že opět můžeme nabídnout našim žákům a jejich rodičům takový obsah toho, co zde učíme, jak to vypadá a splňuje toto naše přání, kdy my chceme, aby naši žáci, když odchází nebo končí své chození na naši školu, dostanou k tomu svůj podklad, své CDčko. Základní umělecká škola ovšem nepůsobí jenom v Kuřimi, protože víme, že z našeho vysílání, že taky vyučuje v Moravských Knínicích nebo také ve Veverské Bytýčce. Jak velký rozsah je té výuky v těchto obcích? No tak záleží na co, na které obory se zaměříme. Největší je naše pobočka ve Veverské Bytýčce, kterou navštěvuje asi na 200 našich žáků a tam máme také výtvarný obor, no a kompletní hudební obor. V Moravských Knínicích, v Čebině, nevím kde ještě, na Lipůvce, a tak to jsou naše detašovaná pracoviště. Takže to se vlastně týká jenom hudebního oboru. Protože to u nás, to vyučování probíhá již vlastně od začátku, kdy se dávala dohromady základní umělecká škola v Kuřimi. Takže tam jsou žáci, absolventi. Loni zrovna jenom v Bytýčce absolvovalo asi 5 žáků nebo 6 žáků a 2 dokonce šli na střední umělecké školy. Neděláme rozdíl mezi
mezi těmito obecními školami a naší školou hlavní, protože vlastně je to jenom naplnění, abychom umožnili těm rodičům, aby nemuseli třeba s menšími žákama jezdit až k nám, sem do Kuřimi, tak jim dáváme tu možnost, že je vyučujeme na pobočkách. Proto také třeba většina učitelů učí na těchto školách, je u nás jako na hlavní budově a tady na těch obecních školách učí ten svůj menší úvazek k tomu. Díla byla vystavena v rámci výstavy výtvarného oboru 14. prosince v prostorách Zušky. My jsme ji bohužel z pracovně technických důvodů nemohli navštívit.